Bohužel, to, co se děje, je inkvizice vědy. Jako dřív byla církev, mocenská struktura, která měla svoje inkvizitory a upalovala čarodějnice, hmm. tak ne v takové, ne v, těch, v jiných kulisách, ne v těch historických kulisách, ale v dnešní době v jiný, s jinými kulisami se děje něco velmi podobného. Hmm. A my vidíme v přímém přenosu, jak společnost relativně řekli bychom třeba zdravě nastavená minimálně z hlediska, řekněme, demokracie, uhum. hodnot, tak může velmi rychle, během měsíců, během dvou, tří let dokonvergovat totalitní systému. Já mám rád věci, které jsou spravedlivé a šíleně nesnáším nespravedlivost. A říkám nespravedlivost, ne nespravedlnost, protože spravedlnost je spíš právní, než to spravedlivost je taková lidská. Uhum. A, a já, když jsem vlastně začal vnímat, někdy v tom roce 2008-2009, jsem se víc otevřel společnosti, založil jsem ten nadační fond pro vědu a výzkum, dnes Neuron. A pak jsem víc sledoval politiku a viděl jsem tu šílenou korupci a hrozně mi to štvalo. No a pak jsem teda dostal nápad založit nadační fond proti korupci, který bude dávat odměny těm whistleblowerům, mm -hmm. těm, kteří mm -hmm. jsou odvážní a právě na korupci upozorní mm -hmm. a přitom akorát riskují. A vlastně Vlastně z toho nic mi jak to mi přišlo nespravedlivý. Nicméně založení na Dačním fondu proti korupci a ta práce už je vlastně sbírání důkazů. Tak v mnohých lidí vybudilo velké negace. A proti mně se sneslány mediální, ale i fakticky, například obvinění, konstrukce nějakých obvinění, důkazů. A dokonce, o několik let později na mě byla obvinána vražda. Tady to skončí. My se. My se nevrátíme do ty původní stavu. My musíme, my musíme udělat tu kotvu, tu historickou kotvu a jasně si co nejvíc z nás, aby si uvědomilo, co tady bylo, co hrozilo, jak to bylo na hraně, aby jsme měli to poučení pro budoucnost. Protože pokud bychom tuto kotvu, toto poučení se neudělali, tak pak přijde něco horznějšího a pak, pak už nemáme šanci.